Institute Prague jsme nezisková organizace, která byla založena před 2 lety. Jsme pobočka amerického think tanku Aspen Institute, která má dohromady 10 poboček po celém světě. Má pobočky ve Španělsku, ve Francii, v Německu, ale zároveň v Indii nebo v Japonsku. My jsme v podstatě nejmladší pobočka a kdybych měl krátce shrnout, co je naším cílem nebo co se snažíme, tak je to jednak podporovat a rozvíjet mezioborovou spolupráci, protože je to něco, co se tady zatím příliš neděje v našem regionu. Jde nám o to, aby se na různá témata bavili lidé z politiky, biznesu a zároveň neziskového sektoru, aktivisti, lidi z kultury i ze sportu, protože věříme, že ta výměna názorů lidí, kteří by se za jiných okolností nesetkali, prostě přináší velice pozitivní výsledky a je to strašně důležité. A takový náš druhý pilíř nebo druhý cíl je podporovat mladé lídry nebo prostě mladé osobnosti ze středoevropského regionu. Důležité je podotknout, že vlastně se zaměřujeme nejen na Českou republiku, ale na celou střední Evropu, většinou v podstatě visegrádskou skupinu. A zveme na různá setkání zase mladé osobnosti, které už ve svých oborech něčeho dosáhly a kteří si můžou nějakým způsobem vzájemně pomoct. Je to hodně o networkingu, je to o tom, aby se vzájemně nějakým způsobem inspirovali, aby viděli, že vlastně lidi z jiných sektorů uvažují stejně a že ta jejich vzájemná spolupráce, ta výměna názorů zase přináší nějaké pozitivní výsledky. Co se týče témat, která rozvíme, tak je to relativně široká paleta, ale snažíme se soustředit na několik základních oblastí. Jedním z nich je právě město a rozvoj města, využití kultury pro rozvoj města, o čem tady budeme dneska hovořit. Potom je to spolupráce umění a biznesu, podpora rozvoje kreativních průmyslů a inovací, ale zabýváme se i různými obecně politickými tématy, transpolitickými vztahy. Vydáváme časopis Aspen Review, je to čtvrtletník, který si tady můžete, pár vzorků jsem přinesl, asi nevíde na všechny, ale je to čtvrtletník, který se zabývá střední Evropou, dávají do nějakého globálního kontextu a kdybyste měli zájem, tak je tam určitě vzadu kontakt, můžete nám napsat a není problém, můžeme vám ten čtvrtletník zasílat nebo si ho prostě můžete nějakým způsobem vyzvednout. Určitě se podívejte na naše webové stránky, kde jsou další informace a můžete sledovat naše další akce. A to je asi o Aspenu v tuhle chvíli vše. Teď bych s dovolením představil naše dnešní diskutující, naše panelisty. V mojí levici je Ondřej Kobza z Prahy. Ondřej Kobza je kavárník, ale zároveň, řekl bych, aktivista, nevím, jaký máš názor na tento pojem, kulturní aktivista, městský aktivista. Co se týče kaváren, rozjel několik velice zajímavých projektů v Praze a jeden, jsou to myslím velice populární místa, kde se schází zajímaví lidé a jedním z jeho projektů jsou piana na ulici, které asi všichni znáte. V tuhle chvíli už se podařilo zařídit 30 pian po celé České republice. Vzniká to relativně živelně, lidi ta myšlenka velice nadchla, možná jste viděli to video pražského policisty, který hraje na piano ve své pracovní době. Nakonec toho naštěstí neměl průšvih. Takže Ondřej se prostě kromě toho svého podnikání snaží nějakým způsobem zlepšit prostředí ve městě, veřejný prostor, snaží se, aby se kultura v tom veřejném prostoru nějakým způsobem rozvíjela a má to, myslím, velice pozitivní dopady. Vedle Ondřeje sedí Igor Marko. Igor Marko je architekt, urbanista ze Slovenska, působící ve Velké Británii. Myslím si, že velice úspěšně působící. V tuto chvíli je zakladatelem a kreativním ředitelem společnosti Marko & Placemakers. A co si myslím, že je na jeho projektech nejzajímavější, je ten důraz na proces vytváření svých projektů, zapojování všech skupin, kterých se ty projekty dotýkají.
pro mě asi nejzajímavější příklad je park v Londýně. Igore, ten park se jmenuje, prosím tě, Walter Fields Park, který ve zkratce do sebe zapojuje několik strašně zajímavých myšlenek. V tom parku jsou tři kopce, které byly vytvořeny zároveň vlastně z suti nebo z materiálu, který se vyprodává, takže využití tohohle znamenalo, že ten park byl vlastně vytvořen ze zdrojů a nestál daňové poplatníky v podstatě ani litru a zároveň dlouhodobým procesem komunikace s lidma, kterých se ten park týkal, kteří bydlí v okolí, tak do toho byly zapojeny všechny prvky, které těm lidem chyběly. Jednak to funguje jako odlučnění od dálnice, zároveň je tam prostě využití pro nějaký volnočasový aktivity. Vedle Igora sedí Zora Javorová. Zoru asi taky netřeba příliš představovat, bývalá umělecká ředitelka Košic města kultury. Zároveň bych řekl, že to je taková guru kreativních průmyslů na Slovensku, ne na Slovensku. Je prezidentka Creative Industry Forum a moc se těším na to, co nám řekne o kreativních průmyslech. A úplně nalevo sedí Marek Adamov, zakladatel a asi ředitel, i když si myslím, že úplně tam na ty pojmy ve stanici nekladete příliš velký důraz, je to takový, bych řekl, hodně živání. Ředitel stanice Žilina Závěček, kterou určitě všichni taky znáte. To, o čem se dneska budeme bavit, je ten pojem creative placemaking zní možná trošku nadneseně nebo složitě. V podstatě to znamená využívání kultury ve veřejném prostoru pro oživování města a důležitý je tam důraz na ekonomiku. Je to o tom, že kultura není jenom něco hezkého, ale zároveň přináší ekonomický potenciál, protože v chvíli, kdy v tom město žije, tak lidé tam přichází další navazující služby a my tady na tohle téma děláme různé diskuze, snažíme se to potom dál posunovat, na podzim určitě budeme mít několik dalších a v podstatě jde o to, že kultura, jak říkám, není jenom něco hezkého, ale zároveň je něco, co tomu městu pomáhá i z hlediska ekonomiky. Takže teď už, abych příliš dlouho nemluvil, tak předám slovo našim diskutujícím. Každého asi poprosím o, řekněme, takový krátký 4minutový vstup. Zeptám se vždycky na něco konkrétního, potom bude nějaký prostor pro diskuzi mezi náma a určitě dáme prostor i pro vaše otázky na věci, které vás zajímají. Takže budeme asi postupně, tak jak tady sedíme. Ondřej, já bych se tě zeptal především na to, jak ty vnímáš kulturu, jak ty vnímáš to, proč vůbec, co tě motivuje, abys to dělal? To je jedna věc. A druhá, proč ta kultura je podle tebe důležitá a jakým způsobem třeba ještě navíc skloubíš, řekněme, ty ziskové a neziskové aktivity, protože to si myslím, že je něco, co je důležitá věc. Raz, dva. Děkuji. Kultura, já to slovo moc nepoužívám, mě jde spíš o setkání. Já jsem si otevřel kavárnu před 4 lety, ani jsem neuměl udělat kafe, do teďka to neumím. Ani jsem nestudoval žádný jako produkci. Se mě jde o to nějak někam jako přivábit, přitáhnout lidi nějak jako tu píšťalku, jako ten krysař. A samozřejmě mám rád nějakou hudbu a to se snažím těm lidem jakoby nějak nabízet, vlastně až nutit ty věci, ale na prvním místě pro mě to, že se někde sejdou lidi a něco se jako stane, dají se kluk s volkou dohromady, kluk s klukem vytvořit projekt na přeměnu světa a tak dále, takže já s tou kulturou nepoužívám, když to nějak jako asi možná trošku dělám. A já spíš jako budu tak asociovat z toho, co jsi říkal. Já taky moc nerozumím pojmům jako ty kreativní průmysly a tak dále. Mě na to všem zajímá nějaká psychologie, nějaká nakažlivost, jak říká móda, jo? Že vlastně někdo začne nosit nějaký tenisky a pak to začne nosit celá generace. Tak já jako bych rád vnímal tady i ty lidi, kteří sedějí a teďka v posledních 5 letech takový tyhle ty projekty,
typu, já nevím, co jsou hodně na těch crowdfundingových serverech, prostě u nás v Čechách na HitHit, tady prostě vidím kolegy ze Zdrojovny, prostě chtějí recyklovat staré věci, v Praze teďka máme na HitHitu pracovna v parku, že prostě chtějí, je tak pár lidí chce vytvořit připojení internetový posazení v parku, jen tak pro kohokoliv. Další kamošky chtějí dělat tkát houpací sítě s bezdomovcema, pak je rozmyslovat po parcích. Prostě jsou desítky takových malých projektů a já se trošku cítím v takové rodině tady těch projektů a mě na tom zajímá ta psychologie, jak se z toho stane jako nějak jako móda ve smyslu jako nakažlivost, že vlastně někdo něco uvidí, něco vlastně novýho, to je vlastně to člověka jako jen tak nenapadne rozměstňovat sítě houpací po parcích, jako přetalní nádraží v Praze, jako je fakt divná věc. A tahle ta nakažlivost tou divností, tou jako nesamozřejmostí si říkám a troufám si tvrdit, že fakt jako se bude generovat další jako projekty a možná to bude to hlavní téma té společnosti. Moji kamarádi řeší v Čechách hodně komunisty, řeší hodně korupci, určitě to je hrozně důležitý, ale já bych rád jako věděl, co je to hlavní téma toho, teďka je 2014 a já bych hrozně rád, kdyby to hlavní téma bylo, že si to tvoříme sami, ty věci, do určitý míry a s tím jsem plný optimismu, protože právě třeba skrze teďka ty pijána, který prostě samozřejmě byly ve světě a v Čechách se to tak podařilo jako, prostě, jako jich hodit třeba prvních 10 a teďka prostě hrozně jako ty lidi jako, jo, tak my bychom to taky chtěli udělat a říkám v tu chvíli je 30 měst, ve kterých prostě nějaká parta lidí, nějaký Lojza s Máňou, s Frantou řekne, OK, tak já dám 1000, já vezmu dodávku, já to odstěhuju a dej se dohromady, udělají to a vytváří se zase ta psychologie, nějaký zvyk v hlavě, že třeba jako každý rok udělat něco jiného, jo? Že prostě, OK, takhle to se nám podařilo na to hlavní místo, na tom náměstí, prostě umístit to piano a tam prostě hrajou malí cigoši, hraje babička, hraje pošťák, hraje policajt. A příští rok uděláme zase něco jiného, ne, Franto a tak dále. Si říkám, doufám, já v to doufám. Takže ta nakažlivost, já doufám, že to je prostě ne móda, já doufám, že to je něco, co jako je na každý, tady tato věc, tvořit si ten veřejný prostor. Další ten rozměr té psychologie je jako nějaký to šerování, kopírování, že ta recyklace, second hand, všeho jako, takže a to taky jak máme v sobě, takže vlastně a je to vlastně takový ten pozitivní jako šerování těch věcí, tak to v tom jako vidím jako velmi optimisticky. Takže jako jsem ti odpověděl na tvou otázku, ale já jsem chtěl říct, jako, co mě tak u toho napadalo. Já bych se na to možná ještě v souvislosti s tím, co jsi řekl, doptal na jednu věc a to je, já chápu, že ty vnímáš ty věci, jako, že to prostě má vznikat ta kultura živelně ze spoda, že prostě to nadšení těch lidí je to, co prostě rozvíjí. Ale potom je strašně důležitý, aby se to setkalo někde nahoře, řekněme, s městským zastupitelstvem nebo prostě z politiky, kteří minimálně do těch věcí nebudou házet vidle, protože se prostě toho bojí, protože je to něco novýho. A já vím, že ty osobně s tím máš občas taky celkem problémy. A možná bych se zeptal, jakým způsobem učit ty lidi, kteří sedí na místech, kde rozhodují, aby to jednak nezabíjeli. To je takový možná první krok. A druhý, aby tomu třeba dokonce pomáhali. To už je možná idealismus, ale někde se to děje, někde se děje, vždycky záleží na jednotlivcích. Jak třeba ty lidi do toho, jak lidi, kteří rozhodují, do toho zapojovat, jak je učit, aby tady tyhle krásné věci, které říkají, aby to podporovali. Oni to celkem nás, když mám pozitivní zkušenosti s těma projektama ve veřejném prostoru, protože ten politik to vlastně, že já většinou dělám věci, které vlastně žádný peníze nežádáme, takže oni jako jsou rádi, že hlavně nic nechceme. A oni se pak k tomu, když to pak dobře dopadne, tak se pak k tomu přihlásí, že vlastně no, tak jsme povolili my, tak jsou toho fotí a tak dále. Takže já si myslím, že je dobrý využít jako v tom tai chi nebo nějakých těch bojových uměních sílu toho protivníka, jako, že vlastně jako to, že vlastně to je i pro něj může být nějak jako užitečný, tak jako a pak do toho nějak jako toho on to je něčem trošku je protivník, do toho zapojit
A já spíš mám negativní zkušenosti s těma kavárnama, samozřejmě s hlukem, no, což někdy jako je problém, ale to je takový, že když někam chodí lidi, tak trošku prostě je trošku hluk, což je ale taky velký rozměr té kultury, že v Praze spousta jako dobrých zásadních jako prostorů kulturních skončí kvůli hluku, no, což jako já uznávám, že někdy to je problém, ale to je na jinou debatu, jo. Ale jako ta tolerance, že ve 22:05 ti zavolají ty sousedí policajty, to je samozřejmě velmi významný, ten návyk v Čechách asi, tak to je určitě velký vliv negativní na kulturu, jako že ve 22:05 volají policajty, no. My se k tomu určitě ještě dostaneme. Líbí se mi tvůj optimismus, který ne asi všichni sdílíme, ale rozhodně už je tam prostě nějaký posun a už to prostě nejbývá, takže ačkoliv řekněme, jako je to protivník, ale ve skutečnosti už to tak častokrát není a ti lidi se ještě neuvědomovat, že to je něco, co vlastně jim samotným pomáhá a že vlastně oni můžou svést na tom potenciálu, řekněme, aktivistů, kteří něco udělají, politik tam prostě jenom přijde, přestřihne tu pověstnou pásku a tím pádem si může vlastně získat nějaké plusové body do svých kampaní, což by bylo dobré, aby to všichni takhle pochopili. Určitě se k tomu ještě dostaneme později, já teďka předám slovo Igorovi. Igore, mě by především zajímal ten proces, jak zapojovat, řekněme, ty různé skupiny do vytváření projektů a možná, jestli bys mohl krátce zmínit třeba rozdíl mezi Velkou Británií, kde především působíš, ale vím, že děláš prostě projekty po celém světě, minimálně po celé Evropě, tak jaké jsou třeba jako rozdíly právě v těchto věcech, řekněme, spolupráce toho veřejného sektoru a soukromého a tak dále. Tak ja začnem s tým, že ja som na úvod vysvetlil, že lebo to je myslím, že strašne dôležité, že prečo tie procesy prebiehajú, že v podstate procesy prebiehajú preto, aby istým spôsobom dali možnosť aj iným aktérom v procese vytvárania životného prostredia byť v tomto procese a vlastne byť spoluúčastníkmi pri vlastne tom rezultáte. Ja začnem Veľkou Britániou. Veľká Británia má legislatívny rámec na tvorenie tzv. Public consultation, to znamená verejné konzultácie. Nie je to ako tu, kde vlastne mesto alebo developeri niečo nakreslia a potom niekde v nejakej miestnosti, obyčajne niekde na radnici ukážu, že to chcú postaviť. Väčšinou to končí veľmi zle a ľudia sú vždy pobúrení a väčšinou povedia, tak toto nechceme. Je to myslím, že úplne prirodzená reakcia. V Británii je to znovu trošku štrukturovaný proces a systematický proces, kde tieto projekty predtým, jak vlastne vznikajú, tak sú konzultované. To znamená, že vlastne zadanie je vlastne ukázané tým ľuďom a ľudia do toho vnikajú a nejakým spôsobom sú zapojovaní v tvorení toho zadania. Hovorím o ľuďoch, ale je to skôr, by som povedal, taká vyberaná skupina ľudí, že samozrejme sa to nekoná takým spôsobom, že je to niekde na štadióne, že všetkým ľuďom hovoria o tomto projekte, ale sú to vlastne už predtým vyberaní jednotlivci, ktorí sú zástupcovia istých zájmových skupín. To znamená, že je tam niekde v tej lokálnej vlády istý zoznam ľudí, ktorí sa prihlásia alebo sú nominovaní istou skupinou, dajme toho nejakých dusíčkarov alebo nejakých, ja neviem, priateľov piva, nejakých takýchto ľudí a ten človek vlastne istým spôsobom prenáša alebo filtruje tú informáciu do toho procesu. To znamená, že nie je to taký živelný proces, sú tam nastavené ešte iné veci, to znamená, do toho vstupujú aj iné organizácie, napríklad školy, kultúrne organizácie. Čiže je tam nejaký zástupca, ktorý môže do toho vstúpiť a povedať si svoj názor, ale znovu ten názor nie je len názor z jednej strany, ale je konfrontovaný v skupine s týmito ostatnými stakeholdermi. Čiže znovu je to štrukturovaný proces, všetci sú od prvého momentu zapojení a tým pádom vlastne sa nestane to, že keď ten developer alebo to mesto príde s nejakým projektom, tak sa nezastaví zrazu, pretože ľudia vidia ten projekt prvýkrát.
Takže ten rozdiel je zjavný a myslím si, že logický a do istej miery aj istým spôsobom limituje ten čas na kratšiu dobu, i keď sa zdá byť na začiatku trošku dlhší. A když bys měl třeba srovnat, řekněme, děláš ty projekty i v České republice nebo na Slovensku, daří se tu veřejnou společnost do toho zapojit, děláte to stejně, že vlastně i když tady ten proces takhle nastavený není, tak nějakým způsobem víceméně možná vychovávat, aby to takhle tady fungovalo a daří se vám třeba najít, řekněme, ty counterparts, kteří se do toho procesu chtějí zapojit a chtějí se do něho zapojit konstruktivně, protože si dokážu představit, že to prostě bude tak, že tady nějaké skupiny, kteří řeknou prostě ne. A ti prostě do toho budou pořád házet. Ten proces je samozrejme oveľa komplikovanejší, lebo nemáme tú historickú skúsenosť počúvať. No a to je niečo, čo je veľmi ťažké niekedy nastaviť. A samozrejme, ja si myslím, že to je vec času, keď ľudia vás pochopia, že ten spoločný a dobrý úmysel a ten výsledok sa ľudia dohodnú je veľa lepší, ako keď niekto má pocit, že zvíťazil a tí ostatní prehrali. Takže to je naozaj len vec času. To porovnanie, ťažko sa to porovnáva s Britániou, znovu je to iný typ spoločnosti, ale znovu jednáme vždy aj s individuálnymi ľuďmi. Ale musím povedať, že ľudia sú rovnako nadšení, dokonca si myslím, že v strednej a východnej Európe, keď hovoríme o projektoch, ktoré sa týkajú verejného priestoru, mám pocit, že to nadšenie je oveľa väčšie a že to nie je taká ako keby trochu špekulácia, možno aj finančná alebo nejaká iná. Dobře, díky. Předáme slovo Zoře. Tady se trošku přemístíme do oblasti kreativních průmyslů a to je samozřejmě všechno jedna propojená nádoba. My jsme se zrovna, když jsme se mluvili na této diskuzi, tak jsme se bavili o tom, že teď Slovensko zažívá takový boom kreativních průmyslů, aspoň tedy jako v nějaké retorické rovině. Tak jestli bys o tomhle mohla trochu více promluvit a pak sa asi to dostanem dál. Ja by som sa možno vrátila ešte úplne na začiatok k tomu, ako sa volá táto diskuzia, lebo ten koncept creative placemaking, alebo neviem, ako by sme to preložili vlastne do slovenčiny. Snažíme sa pořád najít príklad. Kreatívna miestotvorba, hej, to je celkom pekné. Je koncept, ktorý asi je možno dôležité povedať, ako vznikol a prečo vznikol. Pretože to, že to niekto tak pomenoval, bolo dôsledkom toho, že vlastne európske alebo západnej kultúre mesta, predovšetkým urbánne zóny, vlastne prešli od tej industriálnej doby k tej postindustriálnej, je to vlastne ten postindustriálny fenomén a existovali vlastne veľké urbánne územia, ktoré boli nevyužité, ktoré strátili pôvodnú funkciu, ale ono to samozrejme potom má dôsledok aj na tie sociálne väzby a vlastne to všetko, čo sa v tom meste deje. A vlastne celý ten koncept toho, ako kreatívne pristupovať k tvorbe nejakej lokality, vychádza vlastne z nejakého plánovania kultúrnych zdrojov. To znamená, že ako keby pozrieť sa na nejaké miesto, na nejaké územie, zistiť, aké zdroje to územie ponúka, predovšetkým tie kultúrne zdroje v tom najširšom slova zmysle a na základe toho pristúpiť k nejakej, povedzme, regenerácii alebo zlepšeniu alebo pridaním nových funkcií tomu územiu. A je možno veľmi dôležité povedať, že v strednej Európe, a vidíme to vlastne aj na Slovensku, sa z pochopiteľných dôvodov vlastne tá postindustriálna situácia stretla s takouto postkomunistickou situáciou, čo tomu dodáva veľmi špecifické charakteristiky, najmä čo sa týka verejného priestoru. Pretože na jednej strane neexistovali tu v tom čase, kedy tie veci sa diali v západnej Európe, tu neexistovali tie projekty, tie regenerácie postindustriálnych zón, ale zároveň tu vznikli obrovské
sociálne aj architektonicky problematické územia, s ktorými sa vlastne táto časť Európy ešte dodnes vysporadúva. A keď sa rozprávame o verejnom priestore, tak tam asi tá najdôležitejšia vec, ktorá veľmi ovplyvňuje to, ako vyzerajú naše mestá, je práve to, že verejný priestor bol niečo, čo za komunizmu bolo podozrivé, nebezpečné a nebolo to miesto, kde by ľudia chceli byť, alebo kde by sa chceli stretávať, alebo kde by sa cítili bezpečne. To znamená, že vlastne všetka tá aktivita sa sťahovala do súkromia, tam, kde ich nikto nevidel. A myslím si, že do istej miery, hoci už máme 25 rokov po 89., ešte stále ako keby tento koncept verejného priestoru tam niekde vzadu je, že jednak, že verejný priestor nie je môj, to nie je moje, to námestie. A druhá vec je, že ľudia sa ešte stále učia ako keby chápať ten verejný priestor ako bezpečné územie. Alebo ako územie, ktoré patrí mne a ktoré patrí všetkým. Čiže vlastne, no, keď si sa pýtal, že aké sú vlastne charakteristiky tohto konceptu v strednej Európe, tak to sú podľa mňa dôležité veci. Čo sa týka kreatívneho priemyslu, my tomu tak hovoríme na Slovensku, lebo v slovenčine slovo priemysel nemá množné číslo z nejakého dôvodu. Ako to je opäť vlastne niečo, čo súvisí práve s tým postindustriálnym, alebo dnes už ťažko hovoriť len o postindustriálnom, pretože už dnes máme aj post-service economy a tak ďalej, ale keď sa pozriete na to, čo dnes v svetovej ekonomike sú oblasti, ktoré prinášajú najviac peňazí, tak už dávno to nie sú ani tie oblasti, ktoré sú založené na prírodných zdrojoch, ani tie oblasti, ktoré sú založené na vlastníctve industriálnych technológií, ale sú to oblasti, ktoré sú založené na využívaní ideí, kreatívnych nápadov. A vlastne ide o to, že predávate ako keby že vysokú pridanú hodnotu tovarov. To znamená, že firmy ako Nike alebo Coca-Cola už dávno nevyrábajú tie sladké malinovky alebo tie tenisky. To za nich vyrába niekto v Číne a v Indonézii, ale oni v podstate predávajú pocit, predávajú životný pocit, predávajú nejakú príslušnosť v nejakej skupine. Čiže ako keby podstatná je tá idea v tej teniske, ten pocit, ktorý vám predávajú, nie tá látka, tá guma, ktorá v nej je. A to isté môžeme povedať o softvéri, o technologických inováciách, o médiách, vlastne to sú oblasti, kde je najviac peniazí. Z čoho jasne vyplýva, že ako keby tá kreatívny nápad, alebo to, čo urobí z tej tenisky osobitnú tenisku, je to, čo je dnes ako keby najžiadanejšie v ekonomike. A to prinieslo so sebou celý veľký okruh vlastne otázok týkajúcich sa toho, že či napríklad kultúra alebo kreatívne činnosti sú pre ekonomiku dôležité alebo nie. A vlastne z toho vyplynul aj celé to, keď sa dnes rozprávame o kreatívnych priemysloch, kreatívnej ekonomike a čo to vlastne je. K tomu, ako je to na Slovensku, je ako keby hrozne ťažké hovoriť. Ako doteraz kreatívny priemysel nebol niečo, na čo by niekto tu počúval. Teraz náhle máme novú várku štrukturálnych fondov, kde zrazu o kreatívnom priemysle hovorí úplne každý. Nie som si úplne istá, že to je zásadný rozdiel s tým, čo bolo predtým, ale práve preto, že ako keby bude veľa projektov, ktoré nejakým spôsobom sa budú dať z tohto podporovať, tak možno je dôležité o tej problematike aj ďalej hovoriť, ale k tomu sa možno potom v rámci otázok môžeme dostať.